Aha, jakieś szalki. Nie! No i szkoda! To nie chciał przekrywać. Kiel cofer. No, to są te... Tak przyjdą sam? Przyjdą. No to wie, że przyjdą. To je nejlepší, tady člověk je může fikat, jo. Ještě. To první pak kolo, jo, no. Počkej, jo, my už to máme, jo. Jo. Co tady, ne? Nikdo nikde, ale tam. Ježiši. Dalej bacha, jdou ti zezadu. O, instakill. Teď se stačí jenom trefit. Víte jo. Cipni. To mě štve, že si tady můžeš vydělat jenom určitý počet jakoby těch bodů na to jedno kolo. Jo. Au. Jo, už se to probudilo. Jo. Oh, double kill. Jo, to jsi tady. Tak nic, no. Jo, máš náboj ještě? No, teď jo, no. No, už tam mám. Já myslím, že když je... Jsem dole. Teď ti jde zrovna, no. Pupí dozadu. Jo, díky moc. Beru Olympiu. Chuck Norris! ale kdo pak se nám to tady dobejvá? Ježíš, what the fuck? Prostě si mi zničil, než přepne obraz, jo. ale my už bychom odsaď asi měli jít, jo. No, no, mohli bychom, no. A jenom ruku! Tak to ne, milý zlatej, holohlavej. Tak jdem, já to beru. Tak počkej, tak jdem. Dobrý, já to používám. To už za chvíli pojedem, jo. No. Hala. Tak, kde jste zombíci? Chci vás zabít. Oh yeah. To mám rád, toto. Co? Oh, Max Emo, přebyj. Jo. Aha. Oh fuck. Dobré. Co je? Dobrý. Jen ten blbeček zase. Jo. Byl rychlejší jak já. No už jedem. Ohoho. Tak jedem. No. Tak dobře, já zavřu. Co to bylo? Jsi nějak řval moc? No to jo, ale pustil se, víš co? Nechápu. Já bych tu... Kašlumání. Ona je jako dobrá, ale... Si vylosu něco. No, anebo ta M5 je dobrá prostě. MP5 teda. Jo, taky není špatná. Co, tady nic naleze nám z boku? Jo, leze. Jo.
Jo, už jo. Pojď sem. Ježiši. Co, oni za nám mají moc, nevíš? Tak asi se bojí toho tvýho granátu, víš co, tak si dávají odstup. Je. Co jsem to udělal? Jeden, dva, tři, čtyři. Tak a. Budem zastavovat. No, okej. Tak otvíraj. Já otevřel tady tu kantýnu. Aha. Ahoj. Ahoj. Ale tak překážet bys nemusel, víš co? Yeah. Tak já otevřu i to druhý, jo, nebo já? Jo, mám double points. Jo, tak to bereš. Oh, nuke. Na ten double point. No a něco dobrýho. O, dobrý, call. Takže spokojen. Jo. Ježiš, ten granátomet, jdi do hajzlu. A měli bychom skládat ty věci, to už nestíháme. To ne, no. No tady stejně vždycky hledám sám. Jo, hele, mám tu jednu věc. Jo? A ještě se musím hlídat, to je situace. No jo. Tady jsem jednou viděl nějakou věc. Jo, tam to je. No ale teď tady není, zahozečně. Pol na vás. No, ještě. Max no. Ammo. Aha, tak já jsem se zrovna dal. Tak můžeš přebít, jestli chceš. Přebím. Umři. Ty vole, co to bylo? Mě fláknula ženská bez hlavy. Jo, to se taky stalo u těch zombíků. Ale. O, už jedem. Jedem. Co to mám? Oh fuck, RPDčko. Co to je za sračku? Kulomet ze 100 nábojek. Jo, tady to. Oh yeah. To se jo, potom... to jsem měl snad minule. Ne, já jsem neměl tady s tím potoučem. To se potom bude hodit, jo. Jo, to je dobrý. To tady s tím mít nějakou hordu a instakill, ne? Oh, libec, jo. Sice bysme měli 5 FPS. No, to asi ono. Je. Ale ono jakoby na tom survivalu by to možná šlo s tímhle s tím, prostě dobře chodit a prostě to tam kropit. Jo. Co povídáš? Nic jo, tak víš co. Forest. Já se trefím, ne, jo, trefil se. Hezky jak říká Forest. Ne, kašlání. Tak jdeme tam dovnitř? Jo, tak můžem. No jo, zase já, že jo. No tak máš nejvíc pointů, no. Proč já jsem vždycky tak zazobaný? Asi životní úděl. Asi jo. Tak pojďte, hoši. A. Nuke, nebo co tam máš? Jo. Jo. Kaboom. I like kaboom. No, ono zase jsem z nich nedostal prachy ve hře. Jo, dostáváš. Ale rozdělí se to mezi nás dva, že jo? Aha. Co to... O! Oh. Double points. Hele, nechal si to jedno, kamaráde. Který nechcela. Ježiši. Co to tady je? Přede mnou zrodí, ne? Jo, počkej, tak proč jsme ne... No, my tady vlastně nic ne... Nemáme co dělat, no. Ale já nevím, co potom s tím elektrizujícím Sirightem? Jo, s tím. No, to mě taky zajímalo. Ono Syndicate prostě nějak střílel do něho a vždycky, když klečel,
Jakože to, tak prostě on je takový. No. Aha. Ty jsi můj kamaráde. A ty taky. Au. No jo, když jdeš dopředu k tomu busu, tak tam je parts require. No. Ty vole, ten fall, když ho trefíš do hlavy, tak prostě tak je jasný. No to jo. Ten fall je fakt dobrý. Ježiši, tady mi se jich nějak sešlo. Jo, je jich tady nějak hodně dneska. Tak, hele, vánoční slavy, tak co není? Asi je výpr odej. Jo, no. A všichni jdou do Alzy. Ale, double points, teď, tyjo. Tak jako tady mám ještě dva zombíky. Ach jo. A talent jede. A to bylo pistolkou. No tady to je takový malinký kilometr. No. Tak ale to... já stojím v nápravě. To je hustý. A já můžu, jo, tady to opravit. No a double points úplně k ničemu, jo. To bych měl aspoň 8000 teďka. No, těch zombíků, co tam bylo, tak no. To je ono. Kdyby to padlo na zemřem. A teď musíme zase rychle, ano. No, asi jinak budeme čekat na ten bus, asi. Třeba ne, teď minule jsme nečekali. No jo, vlastně, to je pravda. Tohle, tady bychom se měli dostat k nějaký farmě, tyjo. Bys ještě měl nějak z nějakého videa nahexovat, jak kudy. Hele, já jsem na to koukal a on prostě nějak šel a nějak tam prostě došel. Tak a rychle, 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 rychle. Tak já mám tady ruku. Jo? Jo. Mám tady to. Škoda, že to zlatíčko nemí rychleji zběhat. Hlídej záda. Jo. Už tady jeden běží. Jedet. A kde, tyvo, kde je to poslední? To je ten velký plát. Ten tady někde musí být. Jo, hele, tady jo, je. Já ho vidím. Jo, ano. Vidíš, ale koukej, tamhle doprostřed. No. Jak tam bude ten. Ten elektrický hajzl. Vidíš ho? Ale už tam vidíš to? Jo, no, koukám na to. No jo, to jsem si nikdy nevšiml. No já právě minule, já myslel, že to zabíjí zombíka. No pojď, máme otevřeno. Paráda. Tak a tu trpku si necháme být. No, mám jeden pár. No. A tak tamhle je druhý, no. A stejně bych se musel, ne, až na to. Ježíš, tam dole jich je. Bacha, budou sem. Bude na čase použít to RPDčko, nebo co to je? Jo, no. Takže náboje dochází. Už došli. Aha, za tebou. Oh yeah. Už jedem. Tak jsem tady. Jo, čau. No tak.
A já ho mám na hlavě, já ho mám na hlavě, já ho mám na hlavě. Dobrý. A tam nastoupím, dobrý, pojď. Takže vyhrajete toho, jo? Jo. Jo. Ale musíš počkat na další kolo. Jo, jo, jo. Ale můžeš se k nám napojit. No, jo, to jo. Se v pohodě napojí. Jsi na další wave, ne? Jo, jo, jo. Hele, tady jeden leze z okna, já přebíjím. Tady. Jo. Napravo, napravo. No nic. No, přesně tak. To jsem ho fakt neviděl, ale... V pohodě. Ale, jo. Jo, já si tady můžu koupit ty náboje. Jo. Jsem nemohl najít knihovnu na tomto. No dobrý, už jedu. Je tam někde nějaká zbraň, ale v tom... Ne, jaká instalace? Co si dělí prdel? No byl update. A jo. Ten, není. Koukal jsem na to, máš tam jenom ten drink na to rychlé léčení. A to je všechno. O, tak to mě docela... jakoby na větší odolnost vůči tím zombíkům. Jo, tak to si vypiju. To si vypiješ. No tak pojď za mnou, pojď. Co to je? Nic taky? Au. Pojď. Já si ho taky dám. Za 2,5. Oh yeah. Ale já tě zasnu jak offline, hele. Koho? Tebe. No. Tak se připojí na Adoka, když tak. Jo, připojuju, ale co to jako dělá? Jo, dobře. Hele, není vás tam moc? Ne. Jo, dobrý. No, seš tam, prosím tě. Jo, vše, mě to nějak trvalo. Víš co? Jo. O, už jdou tady za náma. Jo. Já si pak musím dodělat ještě úkoly, jo? Já jsem říkal, že už musím s váma bacha, volat. Bacha. Jo. Juk. Jo, dobrý. Ten se hodil, jo. Tak ten se hodně hodil, hele. Jednou by mě praštila, čau. Je, já si jdu nakoupit, počkej už. Brzo budu potřebovat max ammo. No, jo, ano. Hele, kde seženu tam, aby mě to vygeneroval zbraň? Tamhle, že jo? No, ale to jsme nevyřešili nějak jako ty pancéřované dveře, jak otevřít. Nebo jakoby ty, co nerozbouchneš granátem. Už je to otevřený. Jo, super. Ale... Bacho, už jedem, pojďte, honem, kašlete na to. Prčici. To je ten na druhý, jo, zas. Pojď, dělej. Když je tady zombík a já nemám zbraň. No tak pověš. Prostě pověš. No ježiš. Prdím na to. Super. Ležím, prostě. Tak umřeš a objevíš se u nás potom. Jo, ale jo. Tam je max ammo zrovna. No jo, počkej. Jo, díky moc. Bacha, vepředu. Já budu vepředu, ty buď vzadu. Ne? Jo. Hej, a na koho jdou, jako to jo? Na nás, taky prostě. Pomalý. Hej, ty už běžej, ty jo, jaký sprinty nahodili. Opravuj. Jo, opravuju. Takový sprinty. Ježíš, tady jich je, ale. Tady jich je vždycky od něj. Já jsem tady nikdy transita nehrál. Tak jo, teď se tady s náma už hrál, ale sem jsme se nikdy nedostali, jo. Já jsem... Ty kráso! No, ale ne, tam! Počkej, 3, 2, kopo, jedna... Krok. Už není po čem, hele. Ty vole. Co to je? RPD... No, ne. RPDčko to vyřešilo. 4. Bacha, za náma. Dobré. Ty vole, ty jsi tady narval, hele, 20 kilů, myslím. No to určitě. Ne. RPDčko, prosím miláčku, zachraň mě. Ty vole, já musím přebíjet, dělej. Ochraňuj. Dělej. Ne. Jedet. Ty vole. Tady to bylo hodně těsný. Já nechápu vůbec. Hle, já jsem tady z toho transita ještě nikdy nehrál, takže. To jsme slyšeli, pojď. Double points. Musíme ven z busu, dělej. Ven. Jo, to je tady ten tranzit.
No jasně. Ty krásu. Takový, takovou hetku, jak se pokropil, hele, dobře. Jaká dosledovat ta doka? Oho, dobře. Double point ty končí, přebijím. Ty krásu, to, tenhle kulomet je úplně boží. Jo no, víš co to chce? Pojď si ji vzít zase. Počkej, jedem, pojď, dělej. Už jednu mám do píč. Já mám furt tu samou. Já jsem ji ještě nepoužil. Ježíš, nemám mi tady o zombících v buse. Ale... Ty, ale v buse. Hele, mám 500 nábojů, měl jsem a už mi zbylo jenom 300. To opravuj, máme všechny dveře, teda no okna rozmácený. Jdu na to. Tve, a už jsme 11, kámo. No, už jsme byli ve 14, nevím. V 15 už. Takže ještě ne asi. No to ne no, ale... Hele, 12, Grazi, kde seš? Měl bys být někde poblíž nás? No, vidím vás na cestě. Jo. Takže já jsem tady zůstal, víš kde. Jo, jako je. Tam, přímo. Jo, jako přímo tam. Jako v tom městě, kde jsi chcípnul. Jo, ne. Tady, kde jste teďka zabíjeli a odjeli. Jo, na začátku. Tak poběž za náma, no. No jasný. Se jí nechám zabít a čeká na další wave, to je. No, může se stát, že ten další wave nedáme. Ale za náma jsou zase. Tak dáme od znova, ať je to férový. Počkej, já si tady vemu zase emo. Protože to bude potřeba. To nedám prostě, to sám. Jsem v prdeli. No jasný, jsem úplně v prdeli, dělej, no. Dělej. Aho, že bych to ukradl. Počkej. Tak to si vem klidně. A co to je? To je frag granát. Ne. Mám za to, že jsem se smál balistik, ne? Ha. Počkej, nedaj se tyhle ty dveře. Otevřít takhle. Jo, to víš, že daj, pojď sem. Já vím. A co tady? Jo, zase nějaký... Hele, s tou malou pistolkou ani na celý zásobník, na všechno, na všechny náboje s tou pistolkou, když ležíš, nezabiješ ani jednoho zombíka. Ale, keci. Ne, fakt? Musíš umět. Já jsem se trefoval do hezky. Jaký wrong part? Potřebujeme ještě ten rudl. Jo, já tady musím říct to RPDčko zase. Hele, počkej, já si sejdu pro M5-ku. Tak. Hledej tady ten pár. Jaký? Takovej ten... Počkej, já si tady vemu ten juicík. Jo, tady to je. Čemu je ten juicík tady? Jak si říneš? To nevím, možná rychlejší reload. Jo. Instakill. Napravo, u dveří. Já to musím jít skládat. Pojď mě bránit. Jo, jdu na to. Dělej, koukej, rozlížej se. Dobrý, musím pro ten poslední. Jo. Tak jsi dostal. Tam bychom pak měli dostat tu pitomost, jak jsem ti říkal, místo toho nože. Jestli to teda je tady proto. Ne, není, já si myslím, že ne. Dělej, pojď ještě, pojď ještě. Co jsi tam dostal, ona ti to zaleze, ona ti to zalezlo. Jo, to je štít, hele, to je štít, super. No. Koukej na druhou stranu. Jak to tady úplně krásný. Dobrá. Oh fuck, jsem dead. Pacha, vypadni. Jau, zabal. Ty vole. Píč. Ale teď nikdo nejde. Počkej, ještě jeden tady, ještě dva.